Dělala jsem rakouskou specialitu Kaiserschmann, císařský trhanec a je to mňam. Nejdříve oddělíme žloutky od bílků. Do bílků přidám pár kapek citronu a špetku soli. Vyšlehám z toho tuhý sníh, trvá mě to strašně dlouho jako cesta do Vídně po české dálnici, ale povedlo se. Do druhé mísy dám žloutky, mléko, vanilkový cukr, normální cukr, Začnu šlehat a postupně přisypávám hladkou mouku. Všechno množství je v popisku videa. Až mám pocit, že je to dokonale jako od profikuchaře z Tyrolska, tak šlehat přestanu, míchám do toho ten sníh takhle, rozpustím máslo, nalejí tam tu směs a teď jsou dvě možnosti. Většinou se to dělá tak, že zhruba minutu dvě necháš na plotně a dáš na 10 minut i spánví do předehřáté trouby. Já to dělám celé takhle na sporáku, zhruba 5 minut z jedné strany a nějaké 3,5 minuty z druhé strany. To otáčení je pro mě fakt výzva a dopadlo to takhle. Ale malý císařský trik a už je to zase uhledné. Na porcuji natrhám, udělala jsem k tomu takovou borůvkovou směs. Do malého hrnce jsem dala pár borůvek, citronovou šťávu a trochu cukru. Asi na mě přijde nějaká dietní policie, ale to je jedno, protože to je vynikající naservíruji, posypu moučkovým cukrem, teď se na sebe podívám, mám ten trhanec opravdu všude, takže se jdu převléknout a jdeme to ochutnat. Je to luxusní, vynikající, obnovila bych kvůli tomu monarchii.